to je krásný. Super. Nejedou ale. Natáčí, jo. To je kamera. Můžete popřát Ondrovi k narozeninám, já mu to pošlu. Jo, tak milý Ondrášku, my ti přejeme k tvým 23. narozeninám všechno nejlepší, hodně zdraví a aby si se tam hodně vyštudoval tu angličtinu. Ten anglický jazyk. Dědek do toho bude mluvit, vidíš, tak já mu gratuluju a on mi do toho bude kešat. Vidíš to, Ondra? To je normální, to je náš dědeček. Tadáš zaspívá Happy Birthday. Dělej. Jo, zaspívám. Zaspívej, mami. Počkej, a jak se to... Ne, jak se to začíná? A co? Hodně štěstí. Jo, no. Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, milý Ondrášku, hodně štěstí, zdraví. Teď Tadáš. Nějakou od podlahy, dělej. Jakou od podlahy? No, písničku. Dělej. Ne. Tak děda. Jo. Podčepickej. Já nemám hlas na tohle. Ale to nevadí, on bude rád Ale i... zpívej, dětku. Já nevím, co Třeba Eskalonu. Až to. Když jsem byl mlád.